Vysněné prázdniny. Co nejdelší. 2 roky prázdnin. Vaše neřest. Trávím moc času u učení. Vůbec se neučím. Kdo je na škole nejvíc sexy? Miškovský. Čapek. Kdo vám dělá nejlepší sváči? Paní Eva, to je jasný. Eva. Na ex? Nebo na sex? Oh. Studenti z gymnázia pijí Dobříšskou vodovodu. Pijte jí i vy. Eva, Eva. Je to jenom pro jistotu. Ještě jenom pro jistotu. Tak. Myslím, že se ti to nebude. Co? Znovu? Zakrátu takhle.